Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás u mých zpráv, tak jak je znáte. Už teď vám ale mohu říci, že nás pár změn čeká. Ano, ano. Jaromír Soukup už má zase jedno prohlášení, kterým, a to jsem si jistý, potěší mnohé hejtry a věčné ukňouránky. Nejvíce ale však sebe. Věčný zdrojem inspirace je Donald Trump, který tento týden přerušil rozhovor s irským premiérem. Ten vypadá tak, jak tam byl ten pán, který vypadá, to není irský premiér, no tak třeba nám režie tam irského premiéra nakonec najde, který vypadá jako muž. Věčným zdrojem inspirace je Donald Trump, který tento týden, to není Donald Trump, to je paní poslankyně, to taky není Donald Trump, tady je pan Donald Trump. Kolik zajímavostí, které jsem chtěl zmínit. Pojďme k vážnější věci. My nejsme televize, která je ochotná pozvat do studia odsouzeného vraha a dělat z něj celebritu. Tady máme vrahounka, který je teď spíš celebrita. Nesu Alici nějaké dárky, myslím, že budou vtipný. Máme hosta opravdu velmi netradičního. Tak já mám do tebe bonbony. Dlouho jsem musel bojovat za to, abych mohl jít Týborem a na porcelánové talíři. Abych se probál životem, no to určitě ne. Já žiju přítomností. Čau, čau, čau. Já příště u tebe doma. Určitě, to víš, jo. U tebe nebo u mě. Dnes ve 21.20 na TV Barrandov. Já se fakt pomalu divím, že tu ještě žádná televize nevysílá pořád Vraždíme s Kájínkem nebo 10 ran od Kájínka. Takže žádné podobné experimenty, dokud tady budu, nebudou. To vám slibuji. Kolik oni utratí externím produkcím, pane předsedo? To nevím. Miliardu ročně. Proto se na to ptám. Tak asi by to zveřejňovat měli, ne? Tak samozřejmě tam je vždycky otázka, do jaké konkurenční výhody, nevýhody se dostanou, a pravdou zůstává, že buď můžete vysílat neustále Majora Zemana, anebo budete dělat nějaké nové věci, takže to taky způsobí. A co si myslíte? Koncept kádrováků a koncept nástěnkářů. A co si myslíte o Silviu Berlusconi? Ale co si myslím o Silviu Berlusconi? Jedno, já tohle počkejte. Odmítám. Pro mě jsou to nějaký lidi, jdete tam, jaký chcete, a já řeknu. A myslíte si, že nemáme právo? Myslíte si, že nemáme právo vidět, co si myslíte o Silviu Berlusconi? Já si o Silviu Berlusconi a o komukoliv ostatním, který mu ukážete. Myslím to, že já nemám právo ho hodnotit, to si zhodnote sami. A Mirku Topolánku. A teďka zase já, jo, aby jsme byli souřadnými partnery. Já tady mám nějaký obrázky a to jsou ty, které bych já chtěl ukázat tam, kde je ten úsměv. To nejsou ty vaše Merklovy, tohle mě nezajímá, mě zajímají tyhle lidi. Uklidněte se, pane Horáčku, já myslím, že lidi to zajímá, co si myslíte o Angele Merkelový. Ne, mě to nezajímá vůbec nic. Dobrý večer, já bych se rád, pane Drahoši, zeptal, co říkáte na to, jak pan Soukup tendenčně prezentuje vlastně názory určité skupiny lidí, a co byste případně jako prezident udělal pro to, aby byla větší pluralita médií. Děkuju. No, tak vidíte, pane Soukupe, je tady dotaz na vás. Já musím říct, že... To by mě zajímalo. Jaké myslíte, že tendenčně, jak jste to řekl, tendenčně... A koho? No tak já myslím, že to je poměrně zřejmé, že? Jako myslíte pana Drahoše teďkon? Ne, tak vy se ptáte mě, nebo no, já vám jenom nerozumím, jestli je to otázka na mě. To je špatný, že mě nerozumíte. No. Já jsem si všimla, že jste byl na pódiu s panem prezidentem. Myslíte si, že je to vhodné, aby novinář byl takto jasným podporovatelem jednoho z kandidátů? Myslíte, že jsem byl na pódiu, proč by to nebylo vhodné? Já jsem vlastně mediálního domu, kde pan prezident měl každý týden rozhovor, to je v pořádku, ne? Ale máte tam několik pořadů, ve kterých zvete Miloše Zemana, jsou tam i různé duely a podobně, neměl byste vystupovat nestraněji? Že v těch duelech nevystupují nestraně. To je, tady nejde o to, co si myslím. Ale v tom posledním rozhovoru s panem prezidentem tento týden jste na začátku pořadu řekl, že nejste objektivní. Tak jak se to máme vykládat? Já teď nevím, o čem mluvíte.
Ale máme tady nějaký zákon o vysílání, který říká, že všechny pořady mají být vyvážené a objektivní. Tak co na to říkáte? Já na to říkám, že pokud tento zákon platí, tak platí. A naše pořady jsou nestranné a objektivní. Tak proč jste řekl, že nejste objektivní? A my známe jednoho člověka, kterého bychom si představovali jako prezidenta. Bohužel letos nekandidoval, snad bude kandidovat v příštích volbách. A je to generální ředitel pan Jaromír Soukup. Paní chodí často. Tady na tomto místě vám mohu slíbit, že žádná kandidatura nikdy nebude. Žádná kandidatura na žádný úřad nikdy nebude. Já jsem tady spokojen, to vám mohu garantovat.